Nehýbej se. Jsi zraněná? Ne, Bloom. Nic mi není. Jsem v pořádku. Floro, jsi v pořádku? Bolí to. Nevím, jestli je udržím. Sken dokončen. Centrální řízení robotů je za tou zdí. Pospěšte si. Už mi docházejí síly. Wings, připravte se. Ohnivá bouře! Dračí dech! To bylo dobré, Bloom. Během 2 minut si poslala do šrotu armádu hloupých robotů. Odvedla si přímo prvotřídní práci. Byla to týmová práce. Mýlíš se. Bylo to víc než týmová práce. Byla to práce Wings klubu. Neradujte se. Detekuji přítomnost dalšího protivníka. Blíží se k nám. Hagen kovotepec. Mějte se na pozoru. Hagene, mistře smrtonosné ocele. Stelo, můžeš nám trochu posvítit? Že váháš svícení je přece moje specialita. Co je? Co se děje? Vy jste Hagen, zbrojíř společenstva světla? Teď dávám přednost stínům. Ještě jeden krok a už nikdy žádný další neuděláš. Konečně jsem je našla. Dobré nebe, jenom doufám, že nejdu pozdě. Pronikli jste do mé pevnosti a zničili mé stráže. Se mnou však tak lehké pořízení nebude. Hagene, doufám, že si nezapomněl na slušné vychování. Ředitelka Faragonda. Hvězdy, stůjte při mně. Faragonda. Jsi to opravdu ty? Hagene, jsou to už léta. Spíš století. Společenstvo světla se rozpadlo už dávno. Vypadáš... Starší, stejně jako ty. No, naštěstí s věkem přichází i moudrost. A teď skloň svůj meč a pozdrav Bloom. Poslední princeznu z Parksu. To je dcera Oritela a Marion? Ona žije? Já myslel, že je... Ne, můj příteli. Bloom byla zachráněna. Vyrostla na zemi s adoptivními rodiči. A sem přišla, aby našla ty pravé. Tvá pevnost však není místem, kde by měla začít hledat. Možná přišel čas, Hagene, přijmout mé pozvání, které si celá léta tak striktně odmítal. Tak dobrá, je-li to tvé přání, pak ti s radostí vyhovím. Výborně, takže pokračovat budeme na Alfé. Konečně si vylezl z toho svého brlohu, ty starý medvěde. Víli. To je tu všechno pořád tak skvěle nazdobené, nebo dneska slavíte něco výjimečného? Dnes je den obdarování, Hagene. Některé studentky dnes končí studium a Alfeu opustí. Došly na konec kouzelné cesty. Ale pro Bloom cesta nekončí. Proto s vámi potřebuji mluvit, mistře Hagene. Vím, že mý rodiče, skuteční rodiče, jsou ztraceni kdesi v magické dimenzi. A vy jste jediný, kdo mi může pomoci je najít. Nedělej si velké naděje, holčičko. Nerad bych tě zklamal. Ten meč, Hagene. Bloom zná velmi dobře jeho příběh. Meč krále Oritela. Mého otce. Ten meč, no ovšem. Ten meč je kouzelný a může se ho dotknout jen pravý král s dobrými úmysly. Je věčný a nezničitelný. Je to nejlepší dílo mistra zbrojíře. Alespoň to tvrdí učebnice magie. Prosím, jako jeho tvůrce můžete vycítit, kde se zrovna nachází. A když najdu meč, najdu svého otce. Milá Bloom, za svého života jsem ukoval 1000 mečů.